No a já teda přejdu vlastně k těm jednotlivým, takže jsme si vzali ten celkový obrázek, co je plán, jak to probíhá a jak to třeba neprobíhá úplně efektivně z pohledu ruské ofenzivy. A pojďme se třeba zamyslet nad jednotlivými prostředky, které k tomu jsou. Tak je tomu týden a půl, co jsme viděli ten nádherný ruský konvoj, při kterým všichni hráči počítačových her a všichni piloti a desítek museli trnout, když viděli 60 km táhnoucí se konvoj na silnici, tak ta potřeba vybombardovat, a to nechci být násilnický, ale prostě když to vidí člověk, jak zná to z těch her. Jako pár to, dobrých brd. Generace, která vyrostla na válce v zálivu, takže... Hmm. Jasně, ale můžeme se teď se bavit teda o tom, že jak města, tak i příjezdové cesty k městům jsou tedy spíš bráněny malými jednotkami ukrajinské armády, které teda proti tankům nebojí tanky a stíhačkama, ale používají menší přenosné zbraně, kterými se snaží obarvat typy zbraní sundat. Já teda mám tady jedno video, já teda doufám, že projde. My jsme se tady s pány dívali na mnoho videí před streamem a seznali jsme, že mnoho z nich je na Twitchi a nikde jinde nepublikovatelných. Ale tady je teda jedno video, které je tak relativně publikovatelné a krásně ukazuje taktiku i analýzu, jak taková akce probíhá, protože je tady zrovna ruský konvoj k městu Brovary, což jestli se nepletu je ten západ vedle Kyjeva, kde se teda posouval ruský konvoj, vedený zjevně tankem a nějakýma BVPčkama a nákladem, a my teda můžeme vidět, že první tank dostal z ničeho nic zásah z boku. A nějaká protitanková zbraň, podle analýz to vypadá na NLO, raketomet, který a nastává nějaká taktická situace, že samozřejmě konvoj zareagoval a tady v rámci toho videa teda z jednotlivých BVPček jako vyskakuje pěchota, ten zasažený tank se snaží dostat na stranu a tank, který uzavírá tuhletu skupinu, pak se pokouší o protiútok. Nicméně v rámci toho, že vy jste na otevřeném prostoru a střílíte v podstatě do keřů, tak mi to tak trošičku připomíná jako Vietnam taktik nebo Vietnam problém. Tak ono je to, jako tohle je naprosto jednoduchý. Tady tobě stačí, a to je vidět na tom začátku, tobě stačí dva borci, co prostě přiběhnou k té silnici, odjebnou tam ten enlav do toho tanku, aby vyřadili tu největší palebnou sílu toho konvoje, a BVPčka to už jako pořešíš, no a pak zaběhnou zpátky do lesa. Jo, maximálně ještě tak jako postřílejí prostě, jo, v tom zmatku, co jde, a pak zdrhnou. A ty jako ten člověk, na kterýho je takhle útočeno, ty máš jako dvě možnosti. Buď to zdrhneš, anebo poběžíš za nima do toho lesa. A ve chvíli, kdy za nima poběžíš do toho lesa, tak riskuješ, že v tom lese, který ty neznáš, a který oni jo, je schovaných 50 dalších Ukrajinců, který prostě na tebe čekají, až tam zaběhneš. A postřílej tě. To ani no. No, jo, no, jako, ale tohle jsou jako tvoje možnosti, že jo? Nebo no, utečeš, jako, jo? Jako. Jo, jsou to tvoje možnosti, ale samozřejmě jako to v reálu nebude tak, že prostě jede konvoj po silnici a teď někdo jim tyčí tank a oni teď jako přemýšlí teda, jestli udělat ten útok do toho lesa nebo ne. Oni jako obvykle žijou po té silnici, tak jedou s nějakým konkrétním svým cílem a tím, že jim někdo zničí ten tank, tak jim zhoršuje tu šanci, že toho cíle dosáhnou. Nebo že ho dosáhnou prostě později a dosáhnou třeba s horším, menším počtem těch lidí. Zase jako cílem toho útoku není zničit celý ten konvoj a prostě posolit tu zem, kterou projel, ale jako může ho úplně v pohodě být cílem jako se poškodit, tomu, částečně poškodit no, ten konvoj. No jasně, jo. To je jako, jako úkol to těch partizánů nebo ten úmysl. Jako samozřejmě nebude třeba vajpnout to celý, že jo. Ale prostě jako, když vidíš konvoj, který ti jede a je tam třeba pět transportérů a k tomu jeden tank, tak je ti jasný, že teda když zničíš ten tank, tak jakoby ten konvoj přijde o většinu svojí palebné síly. Jo, na tu podporu a tím pádem třeba ta jejich mise bude hůř proveditelná. Takže ano, tvůj úkol může být, nebo tvůj úmysl může být vyřadit ten tank a prostě jít do háje. Jo, ale tady se bavím spíš o tý pak jako reakci té strany, která, na kterou je stříleno.
že jako v tu chvíli jako ono se proti tomu fakt strašně blbě brání a bojuje, když jako v podstatě každý metr té silnice je potenciální místo, kde ti tohle můžou udělat, že jo? Jo, protože momentálně my jsme se bavili o tom teď ukrajinském bahně, protože přišla obleva, tak teď jako nemáš jinou možnost, než používat silnice, jo, protože ono třeba tak jako řekněme, že za měsíc, nebo tak za 3 týdny až měsíc ti to bahno už uschne, když bude hezký počasí, když se bude držet, jo, a nějakým způsobem budou zase použitelný i místa mimo jako silnice k té přepravě, ale momentálně můžeš použít jen ty. No a v tu chvíli, kdekoliv jedeš, tak je prostě riziko, že tě to trefí. A když se to stane, tak máš ty dvě možnosti. Jasně, já bych ještě třeba doplnil, že samozřejmě, ty zábery, co vidíme, třeba tenhle ten úspěšný zábor ukrajinských sil, to je prostě záber úspěšný ukrajinský akce. Ale samozřejmě mnoho záběrů neúspěšných ukrajinských akcí, které asi jako nebudou úplně zveřejňovány z propagandistických důvodů. Takže to není o tom, že tady jako rochníme se nad tím, jak to jako vypadá, že dostávají na prdele Rusové, tak to není. Je to o tom, že ta válka je současně probíhající aktivní konflikt a jenom jsme se mohli podívat, jak to právě vypadá v jedné z těch kolonií, v jednom z těch konvojů, protože ten konvoj samozřejmě byl rozrušen, ale v pozadí toho konvoje už byly zase pokračujících několik kilometrů, ten konvoj jel dál a předpokládáme, že ten konvoj třeba úspěšně dojel. Ale našli jsme další záběr, který ukazuje, že často je to několik záběrů a zase je otázka, jestli je to víc propaganda nebo skutečnost, že hodně té vojenské techniky se po té městě pohybuje i nezajištěně. Se zdá, jakože prostě najednou tady vidíš rozjetý tank. Jo, osamocený tank. Jeden až prostě dva, jako který nejde v rámci konvoje, ale v podstatě jako osamocený si projíždí městem a překvapivě, co se děje, no dostane jako bídu, no. Dostane reakt, no. Ten výběrový efekt toho, že prostě když zrovna nějaký ruský tank se rozhodne, že no, tak ho zrovna sejmu, jo, no jasně. Kontemplovat uprostřed širých ukrajinských plání, tak je to zrovna ta ideální čas, aby jako prostě tou partizánskou taktikou ho zničili. Když těch tanků prostě jede 20 a jedou v nějaké jako formaci, tak jak si tím ten způsob, že tam přiběhne někdo a odpálí z ramene raketu na ně, moc fungovat nebude, protože ho prostě okamžitě jako potlačí tou palbou, pokud bude někde jako před nima nebo jako v nějakém jako zorným poli. Takže vidíme videa těch úspěšných akcí a ne, jak si videa z těch neúspěšných nevznikají, nebo buď je nevidíme, protože já neukážu, nebo spíš jako nevznikají vůbec, protože prostě se jim jaksi, protože nejsou prováděné, jako jo, nebo nejsou. Tam je právě jako tato otázka, že já bych třeba očekával, že právě jako bude fungovat tohleto stejný i z té druhé strany, kde jako teda budou, že Rusko bude zveřejnit. Jako jsou, ale právě jich málo. Jakože já třeba koukám jako na, mám tady už odebíraný, snad jsem jako, se mi podařilo nějak vyfiltrovat jako všechny a takový ty větší agregáty i jako ty ruský propagandy na Telegramu, jo, od RIA, Novosti až prostě po ty jednotlivce, co jakoby sypou ty kraviny. A vlastně jakoby existuje strašně málo jako těch záběrů z těch úspěšných úderů. Což mě jako přivádí, jako, že to je jako zvláštní. Jo, protože my víme, že Ukrajina má ztráty. Sem tam vidíme prostě jako i nějaký ty vpré fotky nějakých zabraný ukrajinský techniky nebo zničený, ale ne v takový míře. Což ve výsledku ono jako dává i smysl, protože ty jako většinu těch potyček je právě bez doprovodu té techniky, jako nějaký větší. Takže vlastně jako tam nemáš moc co ztrácet, když bojuješ jako manpadama, že jo? Nebo těmahle přenosnýma systémama. Že je to takový zvláštní, ale uvidíme, no. Ale rozhodně takhle, já jsem ještě hodil odkaz do chatu na Twitchi a je tam odkaz právě na stránku, kde jsou zdokumentované všechny ztráty jako obou stran v tom konfliktu a pro který existuje vizuální důkaz. No, takže pokud je to nějakým způsobem zdokumentovaná ztráta nějaký techniky, tak tady na tomhletom odkazu to najdete. Je to aktualizovaný prakticky několikrát denně, takže tam vždycky najdete k těm vozidlům jednotlivý fotky. Tady třeba, hele, když vezmu T-72B, tak Rusko jich ztratilo celkem 38, třeba zdokumentovaně, jakože k tomu je fotka. Jo, takže
tady doporučuji tohle třeba sledovat na to, že to je takový docela pěkný přehled i tý použitý techniky, co je tam třeba nasazovaný. Že tam můžete vidět potom, jako co tam používají. Tak. Zvuk, prej. Někdo píše zvuk? No, vidíte, super, standard, jsem se vypnul. No, Nino. Takže poprvé se to dneska stalo, což je úspěch, vypínám se pravidelně. Takže v rámci těch manpad zbraní jednotlivými vojáky ovládaných a především teda protitankových a protileteckých, ale tady se bavíme především o protitankových zbraních, tak je hodně využíván javelin, také dost oslavován jako Sand Javelin, svatý javelin, protože je hodně používanou zbraní, velmi přesnou zbraní, možná se o tom bude bavit a jak přesnou, protože je naváděna teplotně na svůj cíl. A je to také jeden z těch zbraní, co je doplňován právě do ukrajinské armády ze západu a dodáván. Není to úplně nejnovější zbraň, ale řekněme, je to jedna z těch modernějších zbraní, určitě modernější než T-72 a pod. A viděl jsem na Technetu dva výborné články, které to rozanalyzovávali, co je to zbraň, jak se to využívá a tak dále. A včetně návodu k použití, kdybyste to někdy potřebovali. Tak jak se podíváte na využití javelinů a schopností boje proti ním? Kdybyste se vžili do ruských jednotek, jak byste proti této taktice bojovali? Namontuju si na tank klec. Pomůže. Nahoru. A nebo, a teď jako, počkej, teď dám ten haha, co jsem zmiňoval, je, že pokud bych byl natolik znalý ruský voják, který by věděl, že stojí proti této zbrani, tak si na svůj tank navazím dlouhé tyče a na jejich konci zapálím pochodně a tím oklamu naváděcí systém té rakety, protože já jsem zmiňoval právě, jak jsme mimo stream se bavili, tak tohle je vlastně konkrétně zbraň druhé generace a ta je vybavená určitým senzorem o určitém rozlišení, které pokud opravdu uděláte nějakou tepelnou signaturu, která bude v určitým rozmezí větším, než jaký to má záběr, tak tím můžete docela efektivně zmást navádění té střely. Takže kdybych byl znalý, tak si na svůj tank navazím tyč a na jejím konci zapálím tyho nějakou pochodeň. Prostě takovou to, co se prodává v těch zahradních potřebách, taková ta s tím... jo, protože to je jako opravdu efektivní způsob, jak se bránit proti javelinu. Byť ale není stoprocentní, ale je to lepší. Já ti doplním, protože zmínil to i plukovník Foxer a já jsem to také viděl i v jednom ze záběrů o zničené ruské technice, tak ty klece právě oni využívají. Nevím, jestli teda na nich dělají táboráčky, jestli se poučili o tebe, ale viděl jsem i zrušenou ruskou techniku, která právě tank, který měl na sobě takovou klec, fakt jako ohrádku, ale byl zjevně zničen, takže úplně jim to nepomohlo. No, ono jako, je to... Ano, ta klec je zase jako, asi jako se shodneme, že teda se zatím neukazuje, že by byly nějak úžasně efektivní, ale zase jako to, že máš klec proti javelinu, neznamená, že tě nemůže zničit něco jiného, takže... Tak. To je jedna věc, ale jakoby i ta klec má jenom nějakou určitou účinnost, která funguje třeba při určité vzdálenosti, nebo funguje, může fungovat jen při určité vzdálenosti a třeba úhlu a tak dále, jo, že to jako není jako, že tam navazíš klec a haha, jsem imunní, jo, ne, to jako úplně nefunguje, no. Asi jako rozhodně se zdá, že nějaká aktivní obrana tanku, která už teda jako třeba dneska existuje, ale ne, že by jako teda byla nějak úžasně nasazená zjevně jako ruskou armádou, zrovna na Ukrajině, tak bude v budoucnosti jako narůstat, asi jako zjevně bude narůstat víc, ne nutně prodej přímo javelinů, ale řekněme tady těch protitankových jako zbraní a spíš tedy jako bude se snižovat role tanků jako v budoucnu. Určitě. V podstatě tady ty jako věci, které se spíš jako které se v podstatě očekávaly, že jako nastanou, tak u nich platí, že už jako nastávají, jako jo, s tím, jak se ukazuje, že ani ruská převaha v technice, minimálně v té jako početní ze studené války a 90. let, ani jejich již teoretické jako nové moderní zbraně zjevně jako nezaručily
jakýkoliv úspěch v sousední zemi za 3 týdny, jo. Takže zjevně prostě zbraně, které používají Ukrajinci, i kdyby, já nevím, to byla celá obrovská konspirace a kamufláž a tak, tak jako zjevně ty zbraně, které používají Ukrajinci, nyní budou mít jako mnohem lepší PR, než ty zbraně, které používají Rusové, jo. Takže jich bude v budoucnu určitě přibývat a té ruské techniky teda moc přibývat asi jako v budoucnu jako nebude, no. Jo, tak ono jakoby, ono tady tohle je, to je takový ten vývoj, no, že jakoby opravdu ty tanky už dneska jako, jo, má to a myslím si, že i to jako bude mít v budoucnu nějaký využití, jo, jako na určitý situace, ale v takovým tom konceptu, jak to známe prostě z minulých konfliktů, tak v podstatě jako, to jako už je... Prostě, neznamená to prostě stejně jako příchod televize, neznamenal konec rádia, ale jako zjevně prostě nějak jako to rádio poněkud pokleslo v tom významu, než bylo jako předtím. Stejně tak prostě jako tanky určitě jako nepůjdou do starého železa všechny. Budou mít ale nějakou prostě menší, nižší roli v budoucnu, a nebo ne v budoucnu, dnes, jo. To říkám, ono se to víceméně všechno čekalo, jako není tam žádná nějaká úžasná jako ve vývoji zbraňových technologií nějaká úžasná velký šokující zvrat, všechno z toho, co se v Ukrajině děje, se čekalo, ale jako čekalo, znamená ten budoucí čas, ale jako zjevně platí, že budoucnost je teď a ono se to jako už prostě jako děje a vidíme nějaký první velký konvenční konflikt tohoto století za poněkud jiných jako technologií, než které by tomu konfliktu dominovaly prostě před 30 nebo více lety. Dobře, a pánové, já teď nás dostanu do dalšího tématu, ať tady úplně s těma javelinama se nezasekneme, takže javeliny jsou takový jako pěkný zástupce zbraní protitankových, který může využívat pěchota a aktivně jich využívá. Ale jak říkal Laďa, tanky možná se ukážou jako trošičku přežitá technika. A jakou tady máme jinou techniku, která se používá a nahrazuje ji? Já vím, ty chceš mluvit o těch Bayraktarech, tak pojď. Ano. Pojď nám. Já tady na to čekám celý stream. Šatra, a máme tady dron Bayraktar, který je už tak proslavený, že má na YouTube svou vlastní písničku. Já ji teda pustím a nepustím ji samozřejmě se zvukem, ať nás tady jako nezabanují. Co není dneska cringe. Ale jde o to, že ukrajinská armáda velmi aktivně využívá drony. Tedy nejenom, že tam pobíhají vojáci s javelinama, ale má své drony. A ty drony jsou pro zajímavost turecké výroby. Přičemž Turecko zrovna ve spojitosti s Ruskem má takový specifický vztah. Že jako Turecko je v NATO, takže jakoby mělo by být tak trošičku na té straně západu, který je ohrožený případně Ruskem a dřív vojsky Varšavské smlouvy, když to zjednodušíme. Na druhou stranu všichni dobře víme, že to Turecko je v tom NATO z jediného důvodu, protože kdyby nebylo v NATO, tak je na druhé straně barikády, takže radši si, jako si to na zaják drží je u sebe, i když je s tím problém. To bych trochu jako, to musím moc zabředávat, ale řekněme, že Turecko historicky zase, a nemusí to nutně znamenat, že historie se opakuje, ale je to nějaký jako dobrý srovnávací bod. Turecko prostě je nějaká jiná velmoc, než bylo historicky Rusko, a je to nějaká jiná velmoc, než také byly evropské velmoci, jo, takže... No jasné. Teď ve studené válce jako je s námi, západem, a my jsme teda jako, my konkrétně Češi jsme ve studené válce teda byli s tím východem, ale zase to nekomplikujeme. Turecko je, že jo, z NATO dneska, ale... Neřekl bych, že má na výběr buď NATO nebo Rusko, ale že může být prostě jako nějaký třetí subjekt. Turecko může, ale spíš na to radši nemá na výběr, bych to tak viděl, jako, že to je spíš... Vlastně, no, radši pro nás, jako, řekněme, zase jako pluralitně oni by velice chtěli. Jo, takže tady máme, ale tady nejde samozřejmě o dron oficiální, řekněme, turecké armády, která by nějak spolupracovala s Ukrajinou, protože Turecko je v tomhletom aspektu se snaží být silně mediátorem, také probíhají jednání o klidu zbraní v Ukrajině, chce se do toho jednání zapojit i Čína, ale Turecko bylo v tom, řekněme, aktivnější a nějak to probíhá. Na vyšší úrovni dokonce se říká, že ta jednání probíhají aktivněji i mimo zraky médií, mimo zraku západu, protože a jsou pokročilejší, než co se o tom ví, ale když se vrátíme k tomu Bayraktaru, tak Bayraktar je dron, který je soukromé výroby, a proto vlastně vůbec nevadí,
že i když je turecký, je na ukrajinském bojišti proti Rusům, protože je zcela jako Turkové si čistí tím ruce, je to soukromý dron vyráběný soukromou armádou, soukromou firmou, která to prodává, od které to koupila ukrajinská armáda i další armády, ale zrovna teď to prostě využívá ukrajinská armáda proti ruské armádě. Jedná se o dron, který je výrazně menší než třeba typy dronů, na které jsme zvyklí třeba z dalších závodů americké armády, britské armády či izraelské armády. Bavím se třeba především o dronu Reaperu, jste možná taky někdy viděli. Takový větší typ dronu, který může být průzkumný, může nést i nějakou výzbroj, ale tady se bavíme o dronu mnohem větší velikosti, to už jde třeba vidět tady na obrázku právě závěsných bomb, ale v rámci Bayraktaru se bavíme o velmi lehkém menším dronu, který má obvykle nosnost 2 až 4 rakety. A ty rakety jsou jedna ku jedné americké rakety Maverick, akorát přemalované, jak říkal vtipně Ilu, když jsme se o tom bavili z začátku. A ty rakety jsou také nějak naváděné, především nepletuli se teplotně, možná mě Ilu upraví. Myslíš ty UMTASy. Střely? Ano. UMTASy. A tak oni, no to je právě jako, taky jejich jako specifikum, že ono je můžeš navádět, jakoby je to teda je to jako infračervené navádění, ale ono to má jako možnost, že buď je to fire and forget, to znamená, že to zaměříš a necháš tu střelu se navádět samotnou, anebo můžeš použít ještě ten, jak se tomu říká, fire and update mod, kdy ty vlastně jako udržuješ ten vizuál na tom cíli a tím vlastně jakoby tu raketu přímo navádíš na ten cíl. Což samozřejmě to je te dělaný kvůli tomu, že když tam zase můžeš mít nějaký ty klamný tepelný cíle a podobně, tak samozřejmě ta raketa ztrácí tu efektivitu, takže ty ji můžeš držet jako na tom cíli i přes jakýkoliv podmínky, které tam na zemi můžou být. Což je jako vlastně to samý, co a teď se vlastně dostaneme a já to řeknu za tebe, to je vlastně on tenhle ten koncept střely je v podstatě americký Maverick. To je americký AGM 65 Maverick, je de facto CTRL-C, CTRL-V, ať už se jedná o palivo, to je vlastně na vlastně tuhý raketový palivo, pevný raketový palivo, má to stejný systém navádění, má to stejný systém podvěsu, využití, má to právě tyhle ty různé variace, stejně jako Mavericky, takže je to prostě, je to trochu předělaný, je to prostě Roketsanová verze Mavericku. A je efektivní, je funkční, je to vlastně jako střela, která je naprosto, jako tam není to momentálně čím moc nahradit. Jo, ale tyhle ty možný jako verze té palby jako umožňují to fakt použít kdekoliv, kdykoliv, za jakýchkoliv podmínek, takže z tohohle hlediska krásná věc. Bayraktar je také dost používán právě propagandisticky, protože ty záběry z Bayraktaru jsou krásné, nahrané a ukazují právě útoky proti těm, především proti těm konvojům. Bylo jich těch záběrů dost, takže můžete se podívat na právě jejich shrnutí v té písničce. Je no ale otázka, já stejně jako ještě, no? Ne, já jenom v rychlosti, já si stejně myslím, že ten potenciál těch Bayraktarů ještě není využit naplno, protože já si furt stojím za tím, že kdyby se udělala crowdfundingová kampaň prostě na podporu Ukrajiny a jako odměnu pro nějaký vysoký backry, by zdal, necháme vás vystřelit si prostě Bayraktarem, ať jste kdekoliv na planetě, tak dáme vám kontrolu a můžete si střelit prostě po svém ruském tanku, tak ty normálně máš zafinancovanou válku od všech gamerů, prostě jako... Představ si to streamovat třeba, jo, jako, hele, prostě, jo, představ si to video od Adama Kajubyho, prostě dal jsem milion na Ukrajinu a můžu si teď střelit Bayraktarem. Ano, to dává koncept mediální války a války v období sociálních sítí úplně jiný význam. Ne, jako je to morbidní představa, ale vsadím se, že by se jako našli lidé, kteří by po té nabídce jako šáhli. Dobře, a tak když jenom dokončíme, tak teda... Hashtag nadsázka, jo. No, jasně, tyhle ty drony teda jsou úspěšně využívány
Ale nejsou to jediné drony, které v současnosti bude používán, protože je tomu několik dní, co oznámilo. Já jsem teda slyšel oznámení od Kanady, ale byl jsem doplněn, že to bylo i USA, že se do Ukrajiny bude posílat další typy dronů, a to Switchblady. A já teda najdu, jo, tady je mám. A nemám teda k ním obrázek, tak je tady rychle najdu. A co jsou to prosím tě Switchblady, Ilu? Tak Switchblady jsou v podstatě jeden z dronů z toho rámce těch Suicide Kamikaze dronů, které vlastně, to je jakoby to, co, když přišly drony, tak je to takový to první, co napadlo takového klasického boomera. No to bude využít jako zbraň, k tomu přimontuju bombu a prostě s tím někam přiletím, tak that's what they did. Vzali dron, přivázali k tomu prostě bombu a jako hotovo, že jo. Takže máte prostě droníčka, který vám prostě přiletí s bombou k něčemu a odpálí se. Tada, that's it. Je to levný, je to efektivní, a jako dokáže to vyřadit velkou řadu techniky a jako zase způsobit takový chaos na bojišti, protože jako víte co, to je taky jako vy můžete střílet jako velký rakety, ale občas potřebujete zasáhnout i něco třeba menšího, jako nějaký zásobovací vozy a tak. A ve chvíli, jako kdy na obyčejný Ural nebo UAS prostě vystřelíte enlavem, tak je to efektivní, funguje to, ale je to jako zbytečně drahý, když můžete použít dron za pár tisíc jako dolarů a v podstatě jako vyřadit, udělat ten samý jako damage, jo. Takže to byla jako taková otázka času, kdy něco takového přijde a přišlo to, že jo. Ale je to, co to je, no, je to prostě malý droník s malou náloží, který přiletí a udělá bum. Tak, a já jsem jako zvědavý, jak si povedou, protože vlastně myslím, že konkrétně ty Switchblady, nejsem si jistý, kde, jestli byly někde nasazený, jestli byly někde používaný nějak už ve větší míře, aby se nějakým způsobem určila ta jejich efektivita. Takže já jsem hodně zvědavý, jak si povedou. Ale každopádně tady máme menší typ zbraně, menší typ dronu, který je ještě levnější, takže koupit jako ještě víc, ale tady se asi nebavíme o protitankové technice, tady se bavíme spíš o nějakých lehčích ozbrojených vozech, taky. dodávce jo. Paliva a tak dále. No. Ale taky, jo, protože zase, jak říkal Laďa předtím, ty nepotřebuješ nutně ten tank rozmetat prostě na kousky, aby ho mohl pokládat za vyřazený, a to by stačí, když to tím dronem napereš do pásu. Jo, když je ten tank v koloně a na nějaký úzký silnici a v tu chvíli si efektivně zdržel konvoj tím, že si prostě tanku schodil pásy na, třeba na hodinu, že jo, prostě. Jo, což ti může jako v nějaký situaci, jako ta hodina času ti může dát čas na upevnění nějakých pozic na pozdější přepadení toho samého konvoje nebo já nevím, whatever, že jo, to už je jedno. Jo, ale jakože i na tank se to může použít úplně v klidu, jako není problém. A ono i taková malá bomba, jako dobře odpálená, dokáže tomu tanku udělat veliké škody. Zmizel nám Laďa. Nějaká chybička se stala, Laďa už se nevydržel dívat, tak nás opustil. Tady zkusím přepnout, abych to tady nepokazil, dobré. Už je zase zpátky, tak už mi to zase rozhodil. Vítej zpátky, Ladislave. Já jsem si potřeboval s tím mikrofon a klikl jsem vedle, protože přemýšlím, jak se mi různým věcmi, tak si tě mluvám. A zeptal bych se, Ilu, ty jsi mi poslal takové jakoby vtipné video o tom, jak by mohly fungovat drony v budoucnosti trošičku modernějšího typu, až trošičku děsivé, protože odpalování z nějaký Toyoty zcela nenápadně v městské zástavbě a tak vypadá děsivě. A jako to je video, který jako už... Slaughterbots? Prosím? Jsou Slaughterbots video, nebo? Ne, Slaughterbots ne, to už je starý, to už je provařený, to už jsme se několika dávali, ale Ilu, co bys řekl k tomuhle videu? Tak já nemám puštěný ten stream, jo, teď jsem se pustil, znamená vidět, jak jsi to pustil. Tak je to taky jako koncept, ono tady je to teda demonstrovaný jako v civilním použití, v podstatě, že jako napadneš nějaký... Ale tady se nebavíme o ničem se ve vývoji, to je prostě jako, koncept. Ne, je to vyloženě čistě koncept toho, jak by to mohlo vypadat, mimochodem, ale jako...
ten koncept už jsem viděl tolikrát recyklovaný a i jakoby na nějakých jakoby i vyloženě jako řekněme vojenských veletrzích zmiňovaný, že je to myslím si něco, co reálně přijde. Jo, že to je natolik diskutovaný koncept, že je jako reálně, že přijde. Což mimochodem tohleto, co jako vidíte na, teď jako na tom streamu, tak je to, co vidíte. Je to v podstatě banda dronů, který takhle vystřelíte prostě v podstatě z čehokoliv, odkudkoliv, který vám prakticky neviditelný a nezjistitelný a neslyšitelný budou takhle viset ve vzduchu a jakmile pod nima něco pojede, tak boom. Že jo? Tak ale, hotovo. Ale tak to by zase jako tady oponoval, že v reálu by tady prostě, pokud by tahle technologie existovala, tak aby si mohl pořídit nějaký... Tak by proti ní byla proti technologie, že jo? Tak by proti ní byla proti technologie, jo, samozřejmě to by asi... Jasně, jo, ale, no jako otázka, viď, protože ty můžeš mít nějaký rušičky, ale momentálně ty máš, že jo, to je, no, tak to vypálí... Tak můžeš, že zlikviduje tu bombu, která zničí tady ty Toyoty, nebo jako jo, co už jako existuje. Jasně, samozřejmě, no. Nějaká aktivní obrana těch prostě tanků. Existuje proti RPGčkům, skoro celá jistě prostě se teďka bude řešit, jak efektivní je to třeba prostě proti javelinům, který jako nemají, který mají ten útok zhora a nemají to prostě z boku jako běžný rakety, jaksi který neřízený, který jako střelí z ramene. A úplně stejně tak jako i tohle to asi jako časem bude mít nějaký jiný jiná otázka samozřejmě je potom jako nasazení, jo? To pak je něco, co odlišuje, jak si úspěšný útok od neúspěšného třeba je, že technologie může existovat, ale ví, jak si nemáte. Už by třeba prostě jako řekli určitě momentálně mnozí ruští vojáci na Ukrajině, že teoreticky mají vynikající techniku, ale v praxi prostě jako nemají dostupnou všechny jednotky, nebo ani ne některé z nich, jo, takže no, ale to jako říkám, jo, obecně prostě pokud je nějaký strašně dostupný meč v historii, tak někdo, tak se změní prostě taktika na to, že lidi mečujou, anebo někdo prostě se snaží vynalézt štít, který prostě proti tomu bude efektivní. Vždycky na kamen jsou nůžky a papír. Ono jako, ale to, ve výsledku, ale teď si to je jako, tohle je třeba sice super krásný, ale představ si třeba tuhle tu technologii nasazenou v podstatě v ne tak rozvinutých oblastech. No to jo, ale zase jako v nerozvinutých oblastech jako může být velice efektivní technika už jako dnes, tak kterou máme. No, jasně, a úplně stejně jako i v Habeši stačilo použití chemických zbraní z 30. let poražení habešské armády, jo. A, ano. A tak dále. No, jako samozřejmě. A tady v těch oblastech o to víc nejde často o vítězství v boji, ale nějaký druh asymetrické války, která ti prostě třeba oslabí tvoji základnu nebo politickou podporu, nebo ty prostě další věci, které známe z jakýchkoliv konfliktů typu Vietnam, Afghánistán a tak dále. Takže